Investiční web nabízí unikátní obsah, který jinde na českém internetu, a to zcela zdarma, budete hledat jenom velmi těžko. Na investičním webu máme novinku, novou rubriku, co musíte ráno vědět, a za ní stojí naše redaktorka Bětka. Ahoj Bětko. Ahoj. Jak tato rubrika vypadá, co v ní čtenáři najdou? Ta rubrika je strukturovaná jako nejzajímavější informace ze zahraničí, z České republiky, například konec americké burzy, konec české burzy, jak dopadly japonské akcie, plus to obohacujeme o mezinárodní dění, třeba teď aktuálně stále sledujeme italské volby a jejich dopad na finanční trhy. Ty jenom neděláš tuhle tu rubriku, ale sleduješ například, když mluví Warren Buffett nebo Ben Bernanke, jak to online zpravodajství v tvém podání vypadá. Jsou to live přenosy, takže my ho online sledujeme v reálném čase. Sledujeme také sociální sítě, názory odborníků na Facebooku, na Twitteru, plus taky sledujeme jiná online zpravodajství, jako Bloomberg nebo Reuters, a dáváme to celé dohromady. Až si ráno otevřete investiční web, tak aspoň budete vědět, kdo tyto rubriky a online zpravodajství pro vás připravuje. Díky, Bětko. Díky.